Tak teď krásně už mám doeditovaný video a dneska je fakt nuda na našem Ladek City, jako já se tady celý den nudím, jenom celý den edituju videa, mám teda nový barák, ale jako zatím je ve výstavbě, jo, zatím se tady staví, tady máme mojí postel, která, no, vypadá zajímavě. Každopádně lidi dneska je fakt nuda, přemýšlím, že bych šel třeba za klukama a že jsem šel třeba ven jako na procházku, protože já fakt vůbec nevím, co mám dneska dělat, ty kráso. No, tak já jdu, zkusím jít asi za Mormexem, ty kráso, ukaž. O, co? Lidi, my tady máme nějakou poštu, ukáž. Anonym, ahoj Sepsty, poslední dobou vůbec nevydáváš videa. No, to je pravda, lidi, no, a tak co tam bude dál? Takže mám pro tebe výzvu, za barákem to uvidíš sám, OK. Jestli to nesplníš, tak ti smažu YouTube kanál. Cože? Mormexy! Ano, Sepsty. Pojď rychle ven, rychle, je to akutní. Přečti si tohle. Ukáž, no. Ahoj Sepsty, poslední dobou vůbec nevydáváš videa. Jako to máš pravdu Sebo, no. No, jako jo, tak ale... je, takže mám pro tebe výzvu. Za barákem to uvidíš sám, no, to se podíváme. Jestli to nesplníš, tak ti smažu YouTube kanál. Nebo to je strašný. No, za Pepisem. Musím jít rychle za Pepisem, nebo pojď za Ladexem nejdřív, za Ladexem. Kráso, lidi, tohle je fakt jako hrozný, já vůbec nechci, aby mi smažali můj YouTube kanál. Ty kráso, Ladexy. Halo, Ladexy, jsi tady? Počkej Sebo. Na můj iPhone mi přišla zpráva od něho, že byl na dovolenou. No, já jsem si říkal, že tady je nějak mrtvo, no, a tak jako, tak jdeme za tím Pepisem, no. Ale chtěl by to, aby nás šlo víc, kdyby tam třeba byl nějaký přepadení nebo něco takového. Pepisy, halo, seš tady? No, čau. Pepisy, mám hodně špatnou zprávu. Jakou? Přečti si tohle. Dobře. No, fakt nevydáváš videa, to je pravda. No, za barákem něco uvidíš sám. OK, tak se na to budeme kouknout. A poslední. Cože? Můj ti smažou YouTube kanál za 2 hodiny. No, jestli to nesplním, tak jo. A počkej se, měl bys říct ještě někoho, kdyby tam náhodou bylo něco zlýho a jako to říkám, bude muset jít pro nuba. No, ty kráso, pro nuba, no, tak jdeme kluci, no, jako já fakt nuba nechci brát sebou. Co ty, Mormexy? Taky moc ne, ale... Nube! Halo, Nube! Už já se jdu podívat, teďka kopu svoji hlínu. Co je, kluci? Nube, prosím tě, přečti si tohle. Já vím, že ty neumíš číst, ale... Kopu hlínu. Co? Já tomu nerozumím, já to nechci, No. já jdu kopat hlínu, tak čau. Ne, Nube, počkej, musíš jít za námi, jinak mi smažou YouTube kanál. No tak to mě to nevadí, ale. Nube, pojď, dělej. No dobrý, ale já chci kopat svoji hlínu tady, koukejte, já se tady teďka natěžil hlínu, mám 64 hlíny. Nube, tak já ti pak dám, já ti pak dám 100 hlíny. dám miliardy hlíny. Jdeme. Ty kráso, kluci, je to teda za mým barákem, ale jako docela se bojím, já už tamhle něco vidím. Já taky, jdem tudy. Kluci, jako, se psejkým fialovým. prosím tě, tam bydlí úplně někdo jiný, pojď, Nube. Oší. Počkej, Mormexy, na nás. Já čekám na vás, ale koukejte, tady je napsaný tajný tunel. Tajný tunel. To je ono, kluci. Tady to. Jo, to je ono. Tady ta kytka, to je ono. Ne, tady to Nube, tady to je ono, dělej, pojď. Aha, dobrý, tak jdeme, tak co tam je napsáno, já tomu nerozumím. Tajný tunel, ježiš, kluci, co jsme to vzali za Nuba? Já nevím, Tady- ty krásný. Menší parkour. Tak to jdem po té vodě, ne? Nube, ty seš fakt hloupej. Ty budeš celý mokrý, Nuba. Aby jsme na ty lekniny, ne, to ne. No, Ty budeš celý mokrý, Nuba. Nube, nech toho, jo. Co to No, tady? Kluci, bacha, já se bojím, že to spadne, tady to, s náma. Ta podlaha. No, s Koukejte. Mormexem jo, koukej, jak je tlustej. No a koukej, tak už jsem vysoko. Nube, prosím tě, já vím, že to není z hlíny, ale vem si to, jo. No, já to nechci. Počkej, já mám Kde- svoje to mám- sepsty, koukej. Já ti ukážu, já mám, No, tady mám svoje a to je lepší Ukáž, Nube. hlína, počkej. Tak, takhle, bum. A jdeme. jo, tak jdeme, kluci, počkejte, tady je nějaká cedulka. Připravte se. OK, kluci, tak jdeme na to. Jo, tak kluci, tak jdeme teda, ale... Tak jdem. tam jsou zombíci. Koukej. Kluci, pozor, To jsou kamarádi. pozor, zabijejte je. To jsou kamarádi. Ne, nejsou, Nube, nejsou, toho fakt nejsou kamarádi. Dobrý. Kluci. Mňam, dej mi to jsem si chtěl sníst. Domů. Ne, Nube. Nuba, to je otravný maso, to je sknělý maso. Mňam. Nube, víš co, sněz to radši, sněz to, jo. Mňam. Jo, no, tady máš, Nuba, na tady. A už to nebudem potřebovat, no já mám, díky, hele, až si já to sundám, já to už nechci. Kluci, co to je? Tady zase. Parkour, ten mám rád. Kluci, ale parkour ten mi moc nejde, jako, no, já jsem fakt nubák, hroznej na parkour. Já jsem nejlepší. Jo, Nube, prosím tě, Nube, jo. Zase jako se to nepřehání, ty své skilly. Tak kluci, už Jak tam, vám to trvá, koukejte, já už tady jsem. už tam skoro budu, kluci. Hej, vy mi říkáte, že jsem nubák. Ne, ach jo. Ty jsi nubák, sepsty. Buď sticha, Nube. Kluci, ale vy tady vám to jak trvá, jako musím vám říct pravdu. Tak lidi, ty krásou už tady skáču, doufám teďkon to jenom nepodělat. Jo, kluci, jsem tady. Jdem rychle. Nube, nehituj mě, Nube. Ach, já jsem chtěl skodit sepsty. A tady No. zase po vodě jdeme. Ne, Nube, budeš
mokrý a prostě si to nebude to dobrý. Jdem po Kluci, vodě. tak běž, Pepi, si běž. Tak, ty krasou jsem skoro tady. Kluci, co tady zase všichni? Nube, já nechci být mokrej. Tady zase všichni děláte. Ty krasou jste Jdeme hrozně nahoru, rychle. co to je? Nadechnout. Kluci, Jdeme. Tam ty bude krasou, víno. tady musí, ne, tady, no Nube vlastně jo, bude tady hlína. Ty Jo, krasou, kde je hlína, kde je hlína, kde je hlína, před kde je tebou. hlína, kde je hlína, kde je? Běž dopředu, Nube, běž dopředu, tady nahoře, nahoře je hlína, jo? Tak je dopředu, však tam je bloky jsou. Ne, tady bude někde všude hlína. Kluci, blížíte se ke konci. Let's go, kluci, jdeme. Vojduší. O, co? Okay. Tak kluci, už jsem skoro tady. Jo, dobrý, jsem tady. Kluci, hej, všimli jste si to, že se tady furt mění barvy, před chvilkou byla žlutá, pak Jo, a bílá, to už oranžová, bude konec. červená. O, co? Jdem. To bude konec, já jedu až. Já Taky. taky, Nube, ty seš hrozný nubák, no, ale jedeme kluci. OK, kluci, už jsme tady a celé to byla lež. Tvůj kanál se nesmaže, jen když dají lidi like a odběr. Lidi, ty krásno, tak dejte like a odběr a podívejte se na další videa, které jsou právě na kanále.